Rok se s rokem sešel a my se opět sešli s Násedlovickými na jejich tradičních martinských hodech. Tradiční lidová kultura je součástí kulturního bohatství každé země. V rodině se předávají hodnoty z generace na generaci a rodina je místem, kde se předává kulturní dědictví. Při natáčení pořadů, folklorních akcí a koncertů, při setkáních s lidmi si potvrzují, že tradiční lidová kultura přináší do života člověka mnoho radosti, utěšení a povzbuzení. Život současného člověka a jeho rodiny je rychlý a plný každodenního stresu. Překonávat všednodennost a těžkosti pomáhají pěkné chvíle s hudbou, písněmi, vyprávěním, dobrým jídlem a setkáním s přáteli. K hezkým okamžikům života patří svátky a obřady, které vycházejí z lidové kultury. Oživme si tedy tuto tradici a pokusme se vnést jasno těm, kteří vlastně o hodech vědí jen velice málo. Martinské hody jsou nejdůležitější folklorní akcí v Násedlovicích. Konají se jednou za rok v době svátku svatého Martina, takže okolo 11. listopadu. Nejvhodnější strom na máju byl vybrán a přivezen, teď zbývá jej upravit, opentlit vršek a stavba hodovní máje může začít. Hody v Násedlovicích startují v pátek, kdy se místní chlapi sejdou společně s chasou před kulturním domem. Čeká je jeden z nejdůležitějších hodovních úkolů, totiž postavit máju. Mája, toť neodmyslitelný symbol jihomoravských krojovaných hodů, nesmí chybět v žádné obci, kde se tato tradiční folklorní událost odehrává. Po přivezení máje čeká na chlapi pořádný kus práce. Máju musí dohladka opracovat, odstranit postranní větvičky, kůru, vyhladit nerovnosti a provést spoje jednotlivých částí, což je snad nejzodpovědnější činnost, která nesnese sebemenší chybu. Zelený vršek hodovní máje je estetická výzva pro něžnou ženskou část chasy. Děvčata mohou dát volný průběh své fantazii a vkusu a máju ozdobit. Jako každoročně a v souladu s tradicí se použily pestrobarevné pentle. A když je hotovo a mája je připravená, už čeká jen na postavení. Především je potřeba silných a zdatných mužů, aby přiložili ruku k dílu. Stavění hodovní máje je totiž důležitou a náročnou událostí, nezbytně vyžaduje vydatnou pomoc početné skupiny silných a fyzicky schopných mužů. No a když už mája stojí, hlína je pořádně udusaná, vystoupá nejodvážnější chasník na stoupacích železech do dechberoucí výšky, aby uvolnil lana. Jsou také nachystány májky, které teď stárci upevní před domy stárek, no a pátek bude zakončen ochutnávkou vín, kde k tanci a poslechu zahraje cymbálová muzika Olina. To jsou lezecí boty, ale na ty. Lezecí boty. Lezecí háky. Háky, no. Na sloupy. Koba, máš tam brýle. Jak se cítíte před výkonem? Je, mírně vyčerpaně, ale to bude dobré.
Stojí! Keď počala čerešenka rodit, začal jsem. Výborná. Lepší je vínečko, než voda, lepší je cerečka, než vdova, lepší je cerečka, než vdova. Cerečka miluje aspoň trošku, a vdovec vzpomíná na nebožku, a vdovec vzpomíná na nebožku. Já čekám už konečně na dobrou spolivicu. Tady už tam byla. Ne, jo, jo, u Denči ta byla výborná, ta komandla, to měla úplně krásně. A tady máš slivice, tady jsou, tak tady. To je trnkovice, ale to je ještě letošní, jo. Bude to řezat? Letošní vypálená. To tě zařeží. To tě zařeží. To bude ještě syrová. Trochu se pokrotíme ty štěpány. No to je trochu ještě. Já to si víno. Já bych si jel. Thank you.
V sobotu probíhá zvaní po celé dědině. Všichni stárci se obléknou do kroje a za doprovodu dechové kapely obchází vesnici, za zpěvu a tance u lidových písní zvou na večerní zábavu. Pozvat na večerní hru, doufám, že se uvidí. Co? Ne, tak začínáme. Tak tady už je pojezeno, tak pojď. Ty se ani neptáš, ty nalýváš, to je dobře. Tak na zdraví. Ať vám to vyjde. Děkujeme moc. Paťo, pojď sem s kasičkou. Prosím. Děkujeme. Thank you.
Boží, už nejsou pohárky. Pán to naplánovaný, prosím. No tak, tak to jo. Dobrý den. Lidový oděv je soubor oděvních součástek lidové komunity, především venkovského obyvatelstva, vyznačující se několika rysy, zvláště tendencí k zachování lokální a regionální specifičnosti. Kromě pojmu lidový oděv je velmi rozšířen termín kroj nebo lidový kroj, který se vztahuje především ke sváteční a obřadní podobě oděvu. Kroj se dělí také na různé druhy, a to podle pohlaví a věku na mužský, ženský a dětský, podle ročních období na letní a zimní a podle funkce na obřadní, sváteční, všední a pracovní. Ještě před přibližně 150 lety bychom mohli hovořit v podstatě pouze o jednom typu hanácko-slováckého kroje. Díky velkému množství vlivů došlo ale během let k poměrně značnému vývojovému posunu, a tak dnes můžeme mluvit o dvou základních typech hanácko-slováckých krojů. V severní části je dominantním znakem ženského kroje silně naškrobený krajkový stojatý límec a bíle plátěné pikové kalhoty u chlapců. Vesta, kordulka, jak mužská, tak ženská, je vyrobena obvykle z červeného sukna. Další barvy se však nevylučují. Především v minulosti tak bylo možno se setkat s kordulkami zelenými či modrými. V některých obcích na severu severní části, například v okolí Násedlovic, se dodnes udržely kordulky černé. Dívčí sukně je obvykle brokátová, ale opět se můžeme setkat i s jinými materiály.
pojď koně! Thank you.
poslal mě zvěstovat radostnou zprávu pokorní. Obvázat ty, jimž ukázat se. Ustavičně chci Hospodina velebit, vždy bude v mých ústech jeho chvála. V Hospodinu nech se chlubí moje duše, až to slyší pokorní a radují se. Pohleďte k němu, ať se rozveselíte. Snášejte se navzájem v lásce a horlivě se snažte zachovat jednotu ve smýšlení spojením poutem pokoje. Pán s vámi, i s tebou, slova svatého evangelia podle Matouše. Sláva tobě, Pane. Věrným zemřelým, zvláště těm, kdo se starali o náš kostel, bránu do šťastné věčnosti, ať poznají velkodušnost tvé lásky a tvého milosrdenství. Pane, přijmi oběť této mše svaté za živé i zemřelé občany Násedlovic a za požehnání pro celou obec. Prosím, Ježíš nás. Thank you.
Co se zpívá? Tloču, tloču, otevřete, nechal jsem klobouček u děvčete. Tloču, tloču, otevřete, nechal jsem klobouček u děvčete. Vysí tam v komůče na hřebíčku, nevzal můj stárečku. Vysí tam v komůče na hřebíčku. Klobouček z lavičky vzal. Thank you.
jsem klobůček u děvčete. Thank you.
Takže milí starci, stárky, milí přátelé všichni, že se tam krásně nastrojili, ale hlavně jejich rodičům, protože to je neviditelná práce a je jí strašně moc. A taky děkuju pracovnicím obecního úřadu. A líbilo se mně včera na muzice, že jste ukázali, že jste dobrá parta, ať vám to vydrží po celý rok. Byli jste veselí a chovali jste se důstojně, to bylo vidět dneska v kostele. Thank you.
Stárci jsou nejhlavnější osoby celých hodů. Násedlovice měly letos 4 páry a 1 sklepníka. Stárci mají na starosti celé hody. Hody trvají 3 dny, od pátku do neděle, ale zakončený jsou až kateřinskou zábavou, kde se shodí nazdobená majka na sále a šohaj a děvčice se oni za všeobecného jásotu přetahují. Děvčata chtějí zpět do sálu a chlapi táhnou máju ven. Verbuňk je mužský sólový tanec zapsaný v nehmotném kulturním dědictví UNESCO. Je spojován v sousloví jako slovácký verbuňk, neboť je rysem krojovaných tanečníků ze Slovácka. Spojuje je původ, když byla vyhlášena konstrikce vojska, tančili odvedenci při odchodu verbování na vojnu. Ve spoustě písní se odráží toto téma, kde všechny ženy na vsi oplakávají svoje syny nebo milé. Dnes se verbuňk tančí na dechovou a cymbálovou muziku. S hanácko-slováckým verbuňkem se nejčastěji setkáme na hodech. Stárci a chasa jej tančí po příchodu na domácí krojovou zábavu a po svém nástupu i jednotlivé přespolní chasy. Přespolní se nejprve dovolí stárku, zda mohou nastoupit, a posléze se sešikují k nástupu. Chlapci v držení se za ramena nastupují na solo z pravidla ve dvojicích za sebou. Za nimi jdou děvčata držící se za ruce. Po obejití sóla se dvojice pustí a pokud nedozní poslední tón marše, verbují takzvaným rychlým verbuňkem. Poté k ním přichází místní stárci, aby jim zavdali vína. Já se jenom.